Mého nového videa a v tomhle videu bych se vám chtěl ukázat jenom, jak dát Steam do češtiny. Zapnete si Steam, klikněte na tady v levém rohu nahoře Steam, dáte setting, tady myslím, že interface a tady máte, kam si to chcete dát, tak já si dám do češtiny, dáte OK. Zeptá se vás to, jestli chcete restartovat Steam, tak dáte restart Steam. Chvilku počkáte. No. Čekaj, moje. Chtěl bych se vás zeptat, z jakých her by se měl natáčet let's playe. Nebo mi napište, co mám natáčet, aby jsem věděl. No, už se mi to restartovalo, zaplo se mi to úplně samo. A vidíte, že to už je všechno česky. Jako nějaký ty hry, které se jmenují třeba Amnezie, tak to se vám tam neukáže česky, že to už je prostě název, že jo. To pochopíte. Teďka bych se vám chtěl ukázat jenom, jak si sem přidáváte jako přátelé. To jsem nechtěl dát. Dáte si komunita. Dáte si přátelé a tady máte přidat přátelé, sem napíšete třeba, nevím, industry. Dáte vyhledat. Už vám to vyhledává, tady vám to našlo nějaký hráče, tak já si nevím, třeba přidal si tady to, přijď jako přátelé. A on to musí přijmout, aby se prostě měl v přátelích. No, tak to dělat na jiných, kteří třeba můžou, kteří nemají plno. Můžete se tady kupovat hry, stahovat. Máte obchod. Tady si můžete vybírat hry. No, jak to by bylo asi z tohohle videa všechno. Jestli chcete vidět, přesto natáčím plochu, tak to máte tady to YouTube a přesto natáčím hry, to je Fraps a přesto to upravuju, to je Windows Movie Maker 2.6. Tak já se s vámi loučím, dávajte palce nahoru, odebírejte a sdílejte. Prosím, tak čau. Takže doufám, že vám video pomohlo a příště čau.